bomba drop. Oni jsou dom, či? Ty vole! Krásně. Bomba byla dropnuta dole, tak to zabrali, nás už je na večko. Tak oběžíme. Ba zmizla. Běžíme ve. Mám 7 HP. Ujny. Jo, je tam vpravo na stranu. Na straně. Taky nehraj si s ním. Já se nevím trafit, nie, že nehraj se s ním do piči. Jebe ti. Koko, tlmič, hýbaj dole. Já se prostě s tím tlmičem, buď mám good luck, totální luck, alebo se nevím absolutně trafit. Ty ves, čo to střílíš, jo? No jen tak. Tak si vystřílel zvoz. Z USPčka, bez tlmiče. Kapslovky. To Ačko. Ty vole, už jdou. Apartmány 2, do nich... Bomba, bomba je na midě. Zůstaň. Zůstaň, daru na srat, vole! Tom je jeden. No dobrý. Jdu na mid, kde to někdo jde. Jdem. Já ti půjdu B, když se to jde. Dobrý, tam běžte spolu. Dobré. Pítr. Ještě jeden tam je. Aha. Ne, to jsem já. Jebou. Je nemá na plentě už, jde na plent, skat. Nemej akáčko, ruky. Kde je do pičováky AK? Ty vole, zase hodí úplně na druhou stranu, než jsem já. Zlaďte ho. Čo, chceš hlavu? Tak vždycky říkej, vole, že jsi na druhé straně. Dobre, jdeme znova. To jisté. Totálně na piču si rozhádzali ty smoky, víš, jaká tam byla díra. Jsem všetko viděl, jak pěkně chodili, tak jsem jich hejitoval, jak prasce. Oh, AVPčko. To jsem nečekal. Ježi, nechápi. Koko, jeden tam laguje jak prasa pri strome. Ostan tam na B, ja idem na healthnu. Stiahni sa, Miki. A co? No, myslím sa akože na pozícii, ale už je v apartmanech. House jeden.
piči, mal som zobrať to vypol a savenúť. Nová 3, ja som nová 2, čo sa pokakám teraz. Ste sa ich pýtali? Áno, zlatíčka, moje milované. Good game, chlapci. Ne. Easy, hraje prasa.